Mně se líbí Kenny Rydle. Josef prej nemůže, že má tam ženu, no, tak... Tak mu to dopřejme. Vezmu si zelené nebo modré tričko? Modré. Nechceš kýknout toho šmajchla? Musíš počkat, až bude 5 vteřin před začátkem a pak ho kýkni. To vůbec nejde, ty vole. Ta hra si jim nepočítá, že tady musíš někoho kýkovat, vole. A ty jenom můžu rozkliknout jeho profil a všechno. No a ještě dám do toho žvaní. O můj bože, co to je za obleč? To chci. Jo, to si musím koupit DLCčko, škoda. Jo, musíš si koupit DLC. No, tak já jsem chtěl takový úžasný policejní outfit. Zainvestuj. Ne. Tam máš i plavky. Je to pro video. Ne. I will not. Sakra, Pepa dala ready. A já nevím jak. Ale můžu se mutnout. Obrovský tlačítko ready. Obrovský. Já ho nevidím, nevidím ho. Jo, taky jsem ho neviděl. Tak jestli dej, jak máš ty grab kill, tak tam dej jako zabíjení, jaký máš, jo, když tak. Já žiju. No, super. Tak kdo je zabiják? Já myslím, že to bude Deren. Já nejsem zabiják. Tak je to Deren. Jo, jasně, rozumím. Oši! No kurde, já sám nemůžu mluvit takhle, vole. Ale můžeš. On bude vědět, že mám, že můžu odjet s autem, vole. Já mám medvědí pas. Je. Potřebujeme benzín. Takže je to Pepa, jo? Chápu to dobře. Myslím, že jo, no. já jenom jsem se pro jistotu jako potřeba přesvědčit. Co to je? A super, spadl jsem z vlastní spasti. Co to bere, ty vole? Co tam děláš? To takhle. Ale... Kurva. Já umím to ovládání, vole. No. Ale fajn, jak se pokládá ta pas, ty vole. Myší normálně. To se musíš ptát autoryho, ten už to provedl. A dávej bacha, můžeš do ní sám stoupnout. Jo to. To se docela ulehčuje. Docela ulehčuje.
Fero, dej benzínu. Ano, tati. V podstatě mu stačí normálně Josefovi počkat. A jsme v čoudu všichni, my se zabijeme sami normálně. Ok, ta filmová hudba je skvělá, ale teď mě trochu jako překvapila. No, až myslím, že už je uměl, vole. No právě. A do prdele. Co to znamená? Jo, asi to, co to má znamenat. Ale hádej, můžeš dvakrát. Já jenom vám chci říct, že jsem našel vysílačku. Au. Tak good luck. Please. No. Jo, počkej. Au. OK, no. Nevím, kde se za mnou vzal, ale dobře. Já jsem se k tobě teleportoval. You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie. Či ty jsi dostal už auta, jo? No to byl první, on se chytil do své pasti, tak se ho jenom praštil. Pak tebe jsem slyšel křičet z toho záchodu, tak jsem prostě šel jeden po druhém. Yeah. Já jsem zadržoval dech a teďka do prdele, vole, už to dochází. Nejlepší autory, brutalized. Rome blbý, že se domlouváme přes to, že když řeknu, že mám klíčky, tak bude vědět, že jsme někde o auto. Bereš jinýho, jo? Chcete ve hře? Tam je nějaký, nebo jako tam to jde a myslím, že tam je vysílačka, abyste jako se slyšeli na dálku, když to. No, vysílačka tam je, já se podívám, na čem to je. Nebo zkrátka jednoduše ten, co je Jason, může jít do jiné cimry, že jo? No, může, no. Bychom si jako, a musíme si důvěřovat. A tak to je taky blbý. Jakože my si nedůvěřujeme? Ne, to není o důvěře, ale že jako, pak, no, já nevím. Nebo je tam jeden sám. No, no, chudák. No, dobře, no, tak to je pravda, no, ale tak on Jason je pořád sám, jeho mátí, nebo kdo to je mrtvá. Můžeme přeskočit tohle? Nevím, no, asi musíš mít dramatickou hudbu. Ty vole, ten výraz ale toho porci k nezaplacení. Tak rád to se nedá lézt. Kdo je tady zabiják jako? Já ne. Jo, Fire, když tak Erkem se otášíš, jo? To je dobrý vědět, dík.
Mám pánev a nebojím se ji použít. Fko je jenom flashlight. Já jsem na konci mapy. To není dobrý. Je tam něco zajímavého? Jo, neviditelná stěna. Ale mám mapu. A nevím, jak se používá. M-ko. M-ko. Jo, tak vás vidím na mapě aspoň. Mám vysílačku. Mám problém. Jo, jaký? Já nevím, říká se jí... problém. Velký pán se sekerou? Jo. A není to Norman Bates. Ježiš, vlastně to se nechci. Nemůže... On tě vlastně nemůže oknem chodit, vole, ten zabiják. Fuck you! Je tam někdo chytá, jo? Já jsem... bouchl Jasona. Ale zdráš, jo? Jo. Počkej, já musím mít anglickou klávesnici. Aha. To jsi ty asi u mě. Aha. Ty jsi šel někoho křičet. To se mi úplně nelíbilo. Jak to, že zase Pepa v zabiják? Já? Jsi zabiják? Nejsi? Já už myslel, ty vole. Je to autary. Ale myslel jsem si, že budeš omráčenej díl teda, no. Pepo? No? Já vím, že to bude znít divně, ale máš hezký zadek. Děkuju. Upřímně. Už víš, proč jsem si vybral tuhle postavu. Vím, že to bude znít divně, jsem měl říct předtím, než jsem to. Uznávám. Ale ty vlasy máš strašný. Ale furt lepší než v WWE 2K22. Ne, něco jsem vzal. No, co? Nevím. Pepo, slyšíš mě taky? Já nemám nic užitečného v tomhle smyslu. Ty nemáš vysílačku, tak mi neslyšíš. Ale je pravda, že když se nastavíme na obojí jiný push to talk, což já myslím mám, tak teď já jsem si můžeme domluvit aniž. Já myslím, že nemůžeš mluvit bez vysílačky. No můžu mluvit v okolí, no. Můžeš mluvit normálně. Ale fajre, tak tady toho zabije, vole. Chápu to dobře, že v tomhle vůbec nic nebylo. Já jako chápu dobře, že mám sehnat třeba nějaký benzín a takový věci, jo. A jako no. Opravit motor nebo co, a vůbec nevím, kde bych ty věci měl sehnat. To kolo bys mohl půjčit. Jako já už něco mám, no. Nevíš, kde je auto? No.
Slyším, no. Pojedem to motorku, teda tou. Pojedem to lodí. No tak to neříkej tady, proboha. Prdele. Tohle není loď. Můžeš se... Já se ještě potřebuji podívat, čím se používají ty malé věci. Jmenujeme 1, 2, 3. No 1, 2, 3 to vybírám, ale tím to nepoužiju, ne? Já jsem to použil. Tak? Ale tak musíš mít to anglickou klávesnici, no. A to mám, a jako mě se mezi tím přepíná, ale nemůžu to jako použít. Tak možná, když to zmášíš znova? No, jako zkoušel já se podívám. To nemůžu použít. G. Small item je G. Dobrý, díky. Darene, ty žiješ? Přežívám. Přežívám jakž takž, no. A co, Fire, ty, jak si užíváš ten gameplay? No tak dívám se na tvoji postavu a jsem v pohodě. Ono to zní uchylně, takže no homo, jo? Ale jinak po... Dobře. Kde je ta loď, do prdele? Myslím, že jsem něco viděl. Jo? A je. Tak jsem si přidělal klávesnici, to můžu podívat schopnosti. Pepo, už jsi něco našel? Ale, někoho vidím. No. Bude určitě přítel. Pepo, už jsi něco našel? Co dělají tady ty věci, co vysekáváš z těch baráků? No, to by měly být nože. Jo, jakože naházení, jo. Jsem si říkal, že se dropuje Gčkem? Ne, to se používají ty malé předměty G. Jo. Prdele. Aha. Nejlepší je, že když spektu aut tady ho nebo Pepu, tak je to tady akční jako prase, pak přepnu na DNA, jo. Vedle. Přesně to nechtěla.
dobrý, no. Tak jo, no, tak to je kvalitní věc do videa, bych řekl. A tak vypadalo to zajímavě. A teď pozor. Mr. D. Kurva. Tak kokotina, ty vole. Ečkem ho můžeš chytit, jo, jenom jako, a tak většinou bys to měl asi dělat, myslím. Hlavně za sebou zavři. To je ale blbost, ty vole. Já jsem klikl na ty dveře a on je začal otvírat, ne, kokot. A pak mě to trefí, ty jo. No jako, udělali jsme to hodně, no. No, já už jsem tam dal baterku. Já jsem se měl přesně podívat, co všechno. Taký krásný kill. Hoši, já myslím, že jsme... My bychom normálně to tomu Jasonovi tak usnadili. Tak on to má těžší, že pak tady třeba 8 lidí, tak 7 proti němu. Jeden zavře dveře, ty vole. Druhej se chytí sám do pasti. Já mám dost. Už teď máš dost, ne? Já mám dost z vás normálně. Dobře, že si to na tom Discordu předbinduju, že to dám na nějaký zkratku. Když chcete mluvit ve hře. Tak to potom, jo. Který pak z nás chcípne první? Zdá se, že ten pán usekery. Ten výraz je ale úžasnej, ty kokso. Ale zase to má docela dobrý, aspoň umře jako první. O! Oh. So young. So pretty. Kill them all, Jason. Taky mám tak dramatický hraje hudba. A kdo to vůbec teďko ne? Fire? Já vůbec nevím, o čem mluvíš. To mi odpovědělo na mou otázku. Ježíš ti nepomůže, děvče. Už máš svoji první oběť? Tak, aspoň jsem nemusel jako první. Přesně tak, oni si zaslouží zemřít, Jasone. To už máš druhou oběť? No, však animace a já. Jo, takhle. Je zajímavý, že Jason si čupnout nemůže. Please, no! Ahoj, Derene. They want to hurt you, Jason. Don't let them. Ten hajzl ho zachránil. Ten hajzl ho zachránil. Kam utíkáš, chlapče?
Yes, you will die, my friend. Blood for the blood god. Přesně zaslouží si zemřít. Jsi s trochu spletil o svět, ne? Ne. Zaslouží si zemřít všichni. Kde je ten poslední parchant? Kde je ten fanoušek hrdcov Iron 4? Všechny už si zabil. Co je to Hearts of Iron 4? Cítím krev. Já nevím, co to je, mě zabít nemůžeš. Počkej, co jsi ty s tou hezkou prckou? Hej, někdo, máš tady jiný cíl, ti zabít jeho. Někdo přišel. Nemám. Kde je? Je další postavu. Co nebo spíš stojí. To jde? Tarada, dělej něco. Já jsem tě zavolal, tak mi pomož. A vytáhni tu bouchačku. Já vůbec nemůžu absolutně nic najít. Jako co se schánění věcí týče, tak mi přijde, že jsem teda hrozně špatný. Aspoň nejsi špatný v přežívání. Ty jo, kde je? Darunův první život jako štít. Co to bylo? Ty vole. Jason, find them, kill them. Da-da-da! Da-da-da! Ale líbilo se mi, jak si první popravil oblečení, až potom začal utíkat. Pušku, vezmi tu pušku. Ale to snad ne. Dobrý, no. Tak, no. Yes, Jason. Tak, a kde je ten hulvát? Kde pak si jde, René?
tady tvůj strejda. Ne, ne, ne. Oh, yes. Takhle se vábí Deren. The Undertaker. Kde pak jsi? Derene. Já vím, že tady někde seš, ty hulváte. Až jsi si jistý, že už neobtékl? Asi máš pravdu. Asi máš pravdu. Yes. Yes. Kill for mother. Já jenom bych rád řekl, že jsem dal nejvíc killů z vás všech. No jo, no, jenom protože nějaký člověk byl tentokrát možná schopnější a nikoho zavolal. Bych no tak dívej se na Pepu, jak si to prostě nahypoval. Já dostal jsem 15 bodů za defense, prý, takže jsem, ne, dokonce 160 za offense, tak to asi, že jsem ti praštil. No, to bylo super, ty vole. Kdyby jsi zdrhl, Derene, já jsem totiž jo, byl no, nahoře no, několikrát. Jo, no. Tak jo, a tentokrát zkusíme něco splnit třeba, jo? Tak to já nevím. A co je vlastně náš úkol? Umřít? Nebo je tam něco jináčího? Utéct. No jinou možná jsem zatím neviděl. Tak to vemeš, no. Možná, že 3-1 je málo na to, abychom měli nějakou šanci, ale... Možná, kdybychom viděli, co máme pořádně dělat. Ne, tak když dáš M-ko, tak je to tam napsaný, ale... No. Jsem zjistil. Pajre, čeká se na to. Sorry, já jsem nastavoval svoji postavu. Zase jsi vybíral kalhoty nebo co? Ne, já jsem si vybíral perky. Já chci vidět zase ten úžasný pohled. He, tak to seš ty fire zase, podle těch kleští. Ne. Já myslím, že všichni máme kleště. Ne. Myslím, že to má autory a ty, takže autory. Jo. Chudá Deren. Co to je tady za hlásek? No, tady někdo je. Pajre, co takhle by pomoc? Každý sám za sebe. Vedle.
tohle? Co to je tam, ty brďo? Au. Stále vedle. Ne. Máme ho toho omráčený, utíkej. Už jsem ho taky omáčil předtím. Musí něco najít, to je problém. Kam někdo něco? Já mám svých trablů tady dost. Běhá za tebou? Já nevím. Já jsem přežil. Ne na dlouho. Pepo? No? Utíkej, dokud můžeš. No, snažím se. Já jsem ho setřásl, on se dobýval do mý budovy. Já jsem mrtvej. Buď v pohodě, já jsem zavolal Jarvisovu. No. Slyším nějaký... Tohle je hezký pohled.
Proč jsem měl takový pohled? Proč pořád mám takový pohled, co mi je? Oh. Někdo přišel na návštěvu? Přišel Jiřa. Hmm. Díky, Derene. Pohodě. V mapce máte, co vám chybí, no. Na M-ku teda. Co to je? Aha. Advice. Ukám, že jste zpřeklik taky. Jo no. Mrino. Jako našel jsem nějaký phone fuse, nebo co to bylo, ale vůbec jsem nenašel, kam bych to měl dát. Když najdeš, kdybys našel benzín, tak už můžem odjet. Já jsem dal benzín a teď se nemohu vůbec najít nikde. Zkoušel a nic z toho nevyšlo. Akorát je blbý, že přijdeš s tou puškou a máš jeden náboj, ty brďo.
tím způsobem. A to ani na dlouho nedá, ne? Ten stun to dá jenom na chvilku, ne? Na pár vteřin, no, máš čas prostě zdrhnout. Já tam asi budu dávat tu mapu s tím lakem, protože mi přijde, že s tím lakem je aspoň taková pro nás asi nejlehčí. Můžeme ještě jednu. Můžeme poslední, no. Nebo je to jedno. Jo, ještě jednu. To dáme rychle. Mám dát víc životu? Já můžu buď normálně, nebo můžu dát dvakrát víc životu. Tak dej dvakrát víc. OK. No, tady ještě jako hodně nastavit, tam můžu nastavit třeba policajti, že tam budou rovnou. To asi ne. Ne, to už by bylo moc OP. Extra fear, vole, tak to asi nebudu dávat radši, vole. Friendly fire, to je tady, můžu povolit. Jo. Friendly fire je vždycky zábava. Tak my se samozřejmě do sebe, my se tak potkáváme, že jo. No, dále nechám takhle. A můžeme. Jo, víš jak to zrušíš, když klikneš na, jak máš tu masku, tak tam dáš červený. Kde? Asi. Co? No, jak máš vedle toho, vedle MMS, MS, jak máš ten ping, tak tam máš masku. Jo, tak to tam nemám. Ty tam tu masku nemáš? Aha, já můžu určit, kdo bude zabiják. Já, no jako já bych nechtěl. Tak dej sobě. Jo, ty jsi ještě nebyl. No, tak to zkusím, no. Když jsem teď nerflej, vole. Ať víš, jaké je to vyhrát. Zjistím, že jsem si to zakázal, vole, že to bylo opačně, než jsem si myslel. Tak se ukáž, Dereny. Ty starý paliča, no já umřu první. Sadíš se? No vidíš, Darren ho utopil. Takže čem se dávají ty ability? Jedno, musíš mít anglickou klávesnici a potom má čísla. Anglická klávesnice. A jo. Kupilní baják a nekejci zbraně.
good. Please don't see me. Oh. Tak nic, no. Zrovna se na tebe narazil hnedka. Jen se vylez z boudy a už jsi byl na senzoru. To takový káčko jak předtím. A u tady udeř. Ale ne, ne plot. Lol. OK. Jsi si jistý, že jsi to nastavil dobře? Jo. Tak. Jo, pravím chytám, OK, ty vole, hoši, to se mě říct. Že bys tady zjíkal, Pepo. No tak Pepo. Ještě 12 minut. Kurá, něco volá, vole. Vůbec nevím, co je ta jednička. To se teleportuješ po mapě. Jo, takhle. Jej, autary! Jej, tu mohl být někdo jinačí. Tak moc možností nemáš, já už jsem to byl. Hahahaha. Takový,
předívej se na ženskou normálně s rendlíkem. Snaha byla. Jsi po něm vystřelil a netrefil jsi? On byl moc daleko, bych řekl. A, asi no. Tak zatím oprav ty věci, vezmi ten benzín, oprav to auto, sakra. Baterka už tam je. Jo, ty ability jsou docela broken, to bych měl možná nerfnout, ale. Jo, přišel jsi nás zachránit, tak aspoň vezmi klíčky a zdrh. Bohužel klíčky asi nevíme, kde jsou. Bohužel. Mám takový pocit, že asi fakt tři ty, co se snaží utéct, není dostatek možná. To musíš ještě nevšel víc, tam musíš tam možná ty ability trošku. Zamkni! To se ho zavřel poctivě. A tady je to na zavolání těch... Nebo není to? Okay. A jako přiznám se, že bych rád viděl prostě jako vyhrát ty uprchlíky nebo ty, nevím jak to. Tak už vyhráli Deren. Já bych jsem vyhrál taky, jo. Jenom bych chtěl říct, že jsem vyhrál nejvíc, jo. Ale já mám přesto... Ale myslím, že Fire si tam byl u toho, u rádia. Policejního. Já jsem hlavně byl u toho, já jsem byl hlavně u benzínu. A ty jsi mě tak šíleně rychle našel, že já jsem se hned schovával. Podle mě se nerfnovej ty ability, protože ty vole, jak to používáš skoro pořád, jo. Ale jo, když už nic jiného, rozhodně je to lepší než get the fuck out. Já jsem pak viděl, jak tam někdo psal, že jako je potřeba se tu hru naučit, což já beru, že my jsme do toho ještě naprosto nepřipraveni. To jo, ale to nemění nic na tom, že jsme to rozbili, jo. No právě, že ten hlavní problém nebyl jako v tom, že jsme nevěděli, co máme dělat, já bych jako řekl, že ta hra byla dost rozbitá, ale...